Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tím dnešním důležitým bodem, který se budeme snažit rozebrat, je odlišení lásky od sexu a obráceně. Takže láska a sex není totéž. Možná právě proto, že orgasmus připomíná malou smrt, se o sexu mluví stejně tak málo jako o smrti. Do té doby, než se naučíte transformovat sexuální energií, je pro vás sex stejně důležitý jako jídlo a pití. Pro běžného člověka je to put, který zajišťuje přežití určitého druhu. Tentokrát se jedná o lidi. Ať se vám to líbí nebo nelíbí, hraje vždy první housle ve vašem životě. Buď ovládá on vás, anebo v tom lepším případě vy jeho. Vy jste zatím závislí na sexu a skrze sex chcete, aby váš partner se stal závislý na vás. Je to taková malá lest, které vy si většinou ani vůbec nejste vědomi. A přesto vás mocně ovládám. Skrze sex hledáte partnera. Chcete ho vlastnit, mít nad ním moc, vytvořit si na něm závislost v domnění, že to je láska. Chcete se k němu chovat jako policajt v domnění, že to je právě důkaz vaší lásky. Skrze sex chcete druhého přimět k poslušnosti, čili nasadit mu otěže. Sex pak tímto způsobem vnímaný máte jako obchod, někdy jako zbraň, kdy vy určujete, zda z partnera bude hrdina nebo poražený. Skrze sex vy si dokazujete svou velikost, nebo si musíte i přijmout prohru, pokud se partner od vás vzdálí. Sex bývá pro většinu lidí poslední možností, jak vůbec mohou v životě ještě něco cítit. Sex za účelem rozmnožování dnes snad ani neexistuje, protože všechny děti jsou takzvaným dílem náhody. Stoupající počet těch chtěných je už ale pak ze zkumavky a tam jde o orgasmus, jen když se dávají spermie do skla v nemocnici na záchodě. Co vy sexem chcete dosáhnout? Chcete otěhotnět a přimět tak partnera, že si vás musí vzít? Potřebujete partnera, abyste vůbec věděli, zda jste muž či žena? Uvěřili jste, že partnera pro život můžete získat jenom skrze sex? Opak je pravdou. Skrze sex většinou získáte dobrého společníka a zase většinou jenom na jednu noc. Proč ne, když si myslíte, že vám to takto stačí? Partner pro život však musí být partnerem vaší duše. Sex, který mezi vámi vznikne, už je potom jenom třešnička na dortu. Dokud vy se budete obávat, že nejste dost dobří, musí přijít někdo, kdo bude lepší než vy, protože vesmír uposlechne to, co vy mu vysíláte. Nejhorší je vaše představa, že s povadajícím tělem už nemůžete získat žádného partnera. Protože muž udržuje své tělo snáze v kondici než žena, panuje názor ve společnosti, že muž by si měl vždycky najít mladší ženu.
to platí do té doby, dokud poměřujete jen lidská těla. Když dojde na spříznění duší, což zase nebývá tak často v naší společnosti, věk určitě žádnou roli nehraje. Vidíte neustále nedostatky na svém těle a myslíte si, že to všechno musí partnerovi vadit, že vy mu to musíte vynahradit gymnastikou při sexu, abyste si ho vůbec udrželi. Strach z toho, že nejste dost dobří, váš partner většinou moc dobře vycítí. Lidé dnes nejsou schopni přizpůsobit se rytmu života a jeho hlubšímu smyslu. Iluze věčného mládí ovládla celou společnost a muži se snaží být připraveni neustále kopulovat, protože slyší v televizi, že to tak ženy chtějí. Bojíte se stárnout. Proto se věnujete všem pošetilým aktivitám, aby vám zdánlivá mladost co nejdéle vydržela. Tělo chcete mít sexy v každém věku. Sex je měřítkem vaší spokojenosti či nespokojenosti. Ptáte se někdy sami sebe, co na to říká vaše duše? Je jí velmi líto, že vůbec nechápete smysl vašeho života. Vynakládáte velkou námahu i peníze na to, aby z vás plastický chirurg udělal to, co už dávno nejste a co byste měli přiznat sobě i společnosti. Vaší duši ovšem se líbíte tak, jak jste, neboť ona nehodnotí to, jak vypadáte. Vy trpíte při nákladných operacích jenom proto, abyste se mohli dále věnovat bezuzným vášním, které vás zatím zcela pohltily. Sex je nyní důležitější než partnerství samo. 60% lidí si užívá sexu mimo manželství a jsou přesvědčeni, že to tak je úplně v pořádku. Mít vedle partnera milence je dnes v módě, patří to k bontónu a nikdo se tím vůbec netají. Občas mám pocit, jako by se tím lidé ještě vytahovali. Úroveň zábran rapidně klesá, všichni si chtějí užívat, dokud mohou. Pokud si myslíte, že podvádíte partnera, měli byste vědět, že vždy podvádíte jenom sami sebe. Tento úžasný moment spojení s milováním a sdílením by totiž měl patřit jenom vašemu partnerovi, nikomu jinému. Společenská norma současná vám však říká, že se máte chovat úplně jinak a vy jste jí uvěřili. Ve skutečnosti se svému partnerovi stále více vzdalujete, ale sobě také. Namísto moci, vroucnosti, blízkosti vzniká neustále bolestivý odstup. Všichni toužíte potom mít lásky plný a hluboký vztah. Zda ho propojíte se sexem, či bude bez sexu, to už záleží jenom na vás. Vy si zatím vůbec neumíte představit, že by vás váš partner miloval bez toho, aniž by se na vás musel každý večer vrhat. Zatím to mezi lidmi vypadá tak, že přesto, že spolu denně uléhají a nabízejí si svá těla k potěšení sebe i toho druhého, jsou si ve skutečnosti úplně cizí.
Tělesné splynutí není důkazem lásky. Láska buď je, nebo není. I souložit můžete jen ze strachu, abyste nebyli sami. Sexuální akt by měl být důkazem lásky, ale dávno už tomu tak není. Sexualita bez lásky se praktikuje všude a na každém kroku, málem úplně veřejně, a nikdo se nad tím už dneska vůbec nepohoršuje. Důsledek tohoto jednání však všichni vnímáte ve svých životech. Nemůžete být spokojeni a život vás nenaplňuje. Sex bez lásky z vás dělá trosku, která vlastně nikam nepatří, i když je viděna všude. Nemůžete zažít ten nádherný pocit, že zcela dobrovolně patříte teď k jednomu partnerovi, kterého jste si sami dobrovolně vybrali. Především však nepatříte sami sobě, neboť se neustále zpronevěřujete svému vyššímu já, i když vaše ego je stále víc spokojené. Skrze křesťanství byl u nás sex dlouho potlačován. V 60. letech došlo k velké explozi sexu. Volná láska hippies byla výrazem rebelie a rádoby krokem do svobody. To, co bylo do určité doby tabu, špatné a ďábelské, se od tohoto momentu stalo hybnou silou na celém světě, které se vše dosud podřizuje, včetně neinteligentních reklam. Vy, jako lidé na této planetě, si nutně zatím sex potřebujete k zachování života na Zemi. Neumíte si zatím vůbec představit, že na vyšších sférách děti přicházejí na svět formou myšlenky a přenosu energie. Pro vás by tento svět zatím vůbec nebyl, protože sex je většinou úplně to jediné, co vás tady na Zemi vůbec zajímá. Společnost dospěla tak daleko, že toho, kdo už překonal chuť na sex, považuje za nezdravého, nemocného a chce ho léčit. Léky, které povzbuzují chuť na sex, dokonce hradí pojišťovna. Vy se máte všichni naučit energii sexu transformovat. Nemocná je určitě společnost, která za nemocné považuje ty, kterým se to už povedlo. Věda přišla také na to, jak sex je zdravý a důležitý pro člověka, pro pocit pohody. Pokud však je sex zneužitý jenom pro potřeby těla, bez souznění s vlastní i partnerovou duší, pohoda se naprosto vytrácí. Člověk trpí nejistotou, pocity méněcennosti, protože vnitřně moc dobře ví, že takto to není v pořádku. Sex zbavený lásky nikdy nemůže dovést lidi ke štěstí, ani k radosti ne. Mílovými kroky směřuje k naprosté osamělosti. Dle inzerátu v rubrice na seznámení zjišťuji, že někteří lidé vůbec žádného partnera ani nechtějí, žádné vztahy nechtějí, že chtějí mít jenom sex. Nejde jim vůbec o to, aby se vnitřně zblížili, s důvěrou se otevřeli jeden druhému. Jenom si spolu zacvičí v posteli, pak se zase rozejdou jako lidé, kteří byli cizí a nadále zůstávají cizí.
toto je sex na úrovni první čakry, který máme společný se zvířaty a ze kterého bychom jako lidé měli už konečně vyrůst. Je to důležité proto, abychom vůbec mohli začít být lidmi. Pokud však si myslíte, že si s tím takto vystačíte, klidně v tom pokračujte dál. Je to vaše vlastní volba. Pokud se však chcete skrze partnerství vyvíjet, rozhodněte se pro změnu. Chcete-li sami v sobě nalézat vyšší kvality, změňte přístup k sexu. Sex patří k životu na zemi, ale mělo by se i k němu stejně přistupovat jako i k dalším událostem v životě, a to znamená s posvátnou úctou. Je lidskou skoro nejkrásnější zkušeností, dokud lidé nepoznají nic lepšího. Docenit obrovské kouzlo sexu však nemůžete jen s člověkem, kterého milujete. Musíte v první řadě u toho milovat vy sami sebe a dojde-li ke zblížení těl, dříve než se prolnuly vaše duše, říkáte si sami o zranění, které musí následovat za vaším ukvapeným jednáním. Když ještě nevíte, zda to s vámi myslí partner vážně a svolíte k sexu, následné zranění je daleko hlubší, než zatím vůbec můžete tušit. Trpí vaše duše, protože se cítí být přeskočena, nepochopena a nepřijata. Měli byste vědět, že vše, co ve vašem životě můžete vyměnit, pro vás vůbec není důležité. Týká se to především i vašeho partnera a vašeho pohledu na něj, protože vám u splynutí dvou těl chybí hloubka, vykompenzováváte to větším drážděním smyslů, stále novými podněty ve formě nových partnerů. Místo toho, abyste se z vaší současné puberty dostali do dospělosti, jsou z vás věční puberťáci, kteří vůbec nejsou schopni převzít zodpovědnost za svůj vlastní život, dá se říci za svůj vlastní spackaný život. Vyměňujete si genetické informace úplně s cizími lidmi formou sexu, kteří pro vás nejsou vůbec vhodni. Sex je pro vás obyčejná sportovní disciplína. Jako si jde někdo zaběhat, vy si jdete zasouložit, čímž působíte sami sobě i ostatním hluboká duševní zranění. Nejenže nepoznáte tu obrovskou sílu sexu, kterou on má, když se s ní ale naučíte pracovat. A místo ven je transformujete sami do sebe. Měli byste vědět, že s každým zraněním člověka i skrze sex si vytváříte stále novou karmu, kvůli které se sem budete muset opakovaně vracet. Sex je tady proto, aby vás přivedl k vám samým skrze zvládnutí jeho energie. Zatím ale většina z vás je právě skrze sex odváděna k pomíjivostem života, takže nemůžete vůbec pochopit pravý smysl života. Čím víc jste v souladu s normou společnosti, tím více se vzdalujete sami sobě. Prapůvodní pravda
byla přetočena a vše je obětováno jenom rozumu a hmotě, čili vašim tělům. Jsem zastáncem tantrického sexu. Předtím je však nutné, abyste se naučili v sexu se plně odevzdat jeden druhému, odložit všechny masky, uvolnit se, zábrany dát stranou, zapomenout na všechny programy od rodičů, překročit hranice vlastního stínu, který vás spoutává, ukázat naopak své slabosti, zranitelnost, vzdát se strachu a obav z toho, že nejste dostatečně krásní na to, abyste třeba svého partnera dokázali vůbec vzrušit. K tomuto však je zapotřebí partner, ke kterému máte bezmeznou důvěru a můžete se mu takto plně otevřít. Váš sex probíhá přesně podle toho, jaké je vaše partnerství a jaký je váš vztah k partnerovi. Buď je pokračováním vašeho slovního laškování, které probíhá při každém setkání a končí něžnými milostnými hrátkami, nebo je pokračováním mocenského boje, kdy soupeříte i v posteli, kdo z koho. To jsou vzorce, které si pak přinášíte i do vašich ložnic. Váš vztah má vždy takovou hodnotu, jakou vy mu sami dáte. Je přímo uměrný tomu, jaký vztah vy máte v první řadě sami k sobě. Pokud se stále podceňujete, ztrácíte svou jedinečnost, ztrácíte na ceně pro sebe i pro partnera, protože on to moc dobře vycítí. On vám totiž zase jenom zrcadlí, co vy si myslíte sami o sobě. Pokud budete svou sexualitu sdílet jen se svým partnerem, stanou se z vás svobodní lidé. Pocítíte svoji vlastní sílu a nebudete si potřebovat něco dokazovat náhodným setkáním. Myslíte-li to vážně s hlubokým a láskyplným vztahem, pak byste opravdu neměli sex uspěchat. Dáváte souhlas k tomuto zblížení tak brzy, jenom proto, že je ve vás strach, že byste mohli o partnera zase přijít. Chcete si ho sexem k sobě připoutat, protože to je jediné, kde si ještě trošku věříte. To vše vyplývá z vašich pocitů méněcennosti. Pokud jste ale našli partnera vaší duše, pak on sám u vás bude chtít zůstat. Budete sdílet s vaším partnerem skrze svou duši, což je ten nejkrásnější pocit, který skrze druhou bytost vůbec můžete zažít. Společná sexualita je potom korunkou na dortu. Sex s člověkem, kterého milujete, vám může pomoci zharmonizovat celý váš život, protože skrze něj natrvalo zakotvíte v lásce. Hodně štěstí.